Dobrý den. Prosím, neparkujte proti pravidlům silničního provozu. V poslední době jsem o parkování natočil, tuším, v březnu videozpravodaj. Jednočasové období jsem dával lidem za stěrače lísteček s výzvou, ať neparkují blbě. Vznikla nová parkovací místa. Dotištěného zpravodaje psala i vedoucí odboru dopravy městského úřadu v Židlochovicích a nic. Minimální efekt. Znovu tedy prosím, neparkujte proti pravidlům silničního provozu. Vím, že to není tak jednoduché, ale bohužel mnoho z vás prostě regulérně blokuje chodníky nebo průjezd po místních komunikacích. Způsob parkování je strašně bezohledný, nebezpečný a ohrožuje ostatní obyvatele obce. Uf. No. Předem děkuji těm, kteří to parkování zlepší.